Krásné dobré ráno. I dnes začneme naší tradiční rozcvičkou. Tak pojďme. 5, 6. Zopakujeme si poslední osmičku. Skončili jsme. Pojďme radši ještě tu osmičku předtím, aby jsme osvěžili paměť pořádně. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5 a 6, 7, 8. Stojíme 8, pravá noha vepředu. Obě ruce nahoře, tles a jedeme. Hop. Levá noha našlápne a otočíme pravým loktem. Bum. Přidá se hlava. Raz. A na dva. Impuls hrudníku vpřed. Hop. 2, 3. Na druhou stranu to samý. 4. Připojíme levou nohu k pravý. Spojíme ruce. Pojďme ještě jednou. 5, 6, 7 a 8 a napojíme. 1, 2, 3, 4. Jsme 4. Teď pravou ruku natáhneme dolů, držíme rovně záda, lopatky k sobě a levá noha vpřed. Hop, pořádně dolů a sem. Naskočíme na pravou nohu, která bude pokrčená. Pravá ruka, sem a jedeme. Hop a sem. Tles, 8 a jedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 7 a 8. Jede levá noha dozadu, 7 a 8. To samý, jo? V tempu, pojďme. Skončili jsme. Bum a hop, hop a sem. A jedeme v tempu. 5, 6. Ještě jednou. A napojíme odsud. Hop, hop, hop. 5, 6. I like stealthy close catching. Addicted to fame and traction. Pictures of action. Laid back in a mission mansion. No fairy tales for this young black man. Some see me stranded in this land of hell, jail and crack sales. Hustle and hardly take the culture. All the repercussions while busting on backstabbing vultures. Selling my soul for material wishes. A jdeme na protažení. Proužek hlavou doprava. Ještě jeden. A na druhou. Here's a message to the newborns waiting to breathe. If you believe then you can achieve. A chytneme hlavu. Břicho zatažený a na druhou stranu a chytneme ruku, rozkročíme, rameno tlačíme dolů, na druhou stranu a chytneme za zády, držíme a na druhou stranu. Začíná,
opratelkou bratli a uvolni tělo. Pokrč nohy, podsaď pánev, roluj obratel po obratli nahoru. Díky a budu se na vás těšit příště. Ahoj!